Krásný den, začíná Express Hradce Králové. Pojďme se podívat, co se děje v našem městě. Kalendárium Regina, program, který podporuje prestižní, kulturní, sportovní a společenské akce, zná svůj top seznam na příští rok. Město na ně schválilo dotaci téměř 13 milionů korun. Současná koronavirová situace je pro organizátory velkých akcí velmi nepříjemná. Třeba dožínky nebo letecká přehlídka CIAF byly kvůli pandemii přesunuty až na příští rok. Museli jsme do roku 2021 přesunout také ty velké akce, které se nepodařilo uskutečnit v roce 2020. Jedná se především o festival Rock for People, který dotujeme dalšími prostředky navíc, protože organizátoři zaznamenali obrovskou finanční ztrátu. Radnice podpoří také velkou cenu Hradce Králové, sborové slavnosti, slavnosti královny Elišky i královéhradecký majáles. To, že se určitý typ programu nedostal do programu Kalendárium Regina, tak to neznamená, že nebude. On samozřejmě bude, on se uskuteční, ale bude dotován z jiného programu. V Hradci tak rozhodně nepřijdete o oblíbený cyklus Královéhradecká nábřeží. Těšit se tak můžete na nábřeží umělců, nábřeží řemeslníků nebo třeba na branný závod a další. Téměř každý den dochází v České republice k vážným dopravním nehodám. Příčinou řady z nich se v tomto období stává nedostatečná viditelnost chodců nebo cyklistů. Podzimní posunutí času sebou totiž nese jedno velké mínus. 5 hodin je tma jako v pytli a lidé bez jakéhokoliv reflexního prvku opravdu nejsou vidět. Hlavně mimo obec třeba chodci mají za povinnost, aby byli vidět, nosit reflexní prvky v místech se sníženou viditelností. Podívejte se na následující rozdíl. Zde na sobě reflexní prvek nemám a řidič mě jen těžko uvidí. Naopak na tomto záběru prvek mám a řidič mě proto může rychle spozorovat. V letošním roce je více jak 4000 nehod a máme nějakých 212 případů, při kterých vlastně chodci nebo cyklisté byli účastníkem nehody. Podle této statistiky bylo letos zatím usmrceno dvojnásobně více chodců a cyklistů při tragických dopravních nehodách než v loňském roce. Někteří lidé si toto riziko uvědomují a reflexní prvky nosí. Buď pásek, anebo tady mám vestu. Ještě, když třeba jedu opravdu večer. Používám kaničky reflexní, blikátko na ruku a dokonce i na těch hůlkách mám reflexní pásky. Pro porovnání, člověk v bílém tričku je vidět na 55 metrů. Člověk s reflexními prvky je vidět o 145 metrů dál. Měsíc se učili doma. Dnes opět sedí v lavicích a poslouchají paní učitelku. Prvňáci a druháci se totiž vrátili do škol. Tak to začal první den žáčků, kteří se po víc než měsíci vrátili do školních lavic. Už se nemohli dočkat paní učitelky a spolužáků. Já moc nemohla jsem se vůbec dočkat. Doma to bylo hrozný. Já se těším nejvíc na matiku. Dobrý, těším. Vidět se s kamarádama, vidět paní učitelku a učit se. Kamarády a úkoly. Do školy Slovenského národního povstání v Hradci Králové se vrátilo 7 tříd a každá dostala svůj vlastní vchod, aby se žáci nepotkávali. Rodiče navíc můžou prvňáky a druháky přivést ještě před začátkem vyučování do družiny. Vždycky je přijmeme v 6:30, pak zase pauza v 7 hodin a pak teda mohou v 7:40 nastoupit do školy a dokázali jsme do 5:30, tedy v těchto 7 třídách homogenně, udržet i školní družinu, což samozřejmě bude daleko složitější, pokud se nám vrátí všichni. Je to perfektní, ale ještě máme doma třeťáčka, takže by bylo lepší, kdyby šli všichni najednou. Jsme rádi, to určitě. Jako bylo to náročné, to jako pro všechny rodiče to je náročné samozřejmě, ale tak asi se nedalo nic dělat. Měl jsem ho celý dopoledne. Pro tatínky je to ještě víc náročnější. Naštěstí to celkem šlo, protože on je šikovný, takže zvládal hodně věcí sám. Bylo náročné skloubit samozřejmě práci, že s tím. Je to pro ně důležitý za socializace, takže na to se fakt jako těšil, ale počítám, že příští týden mi bude říkat, že zase chce být doma. Škola už teď plánuje, jak zvládnout postupný návrat dalších tříd. A pohledem na prvňáčky se s vámi rozloučím. Mějte se krásně a za týden se těším na viděnou.